Hele, teď by bylo možná dobrý přestat scrollovat, protože tahle věc, kterou jsem se začal uvědomovat teprve nedávno, a to mi bude 30 let za chvíli, tak si myslím, že je docela důležitá. A to je ta, že se snažíme mít velkou kontrolu nad svým životem a přestáváme ho žít, nebo ho ani nežijeme, jak bychom chtěli, neužíváme si ho. A u mě to začalo před nějakýma 5 lety, když jsem začal sledovat takový ty seberozvojový guru na Instagramu, na TikToku, který říkají prostě, co je správně, co je špatně, co máš dělat, co nemáš dělat. A neříkám, nějaký myšlenky jsou prostě dobrý, ale u mě to způsobilo to, že jsem začal všechno hrozně overthinkovat. Všechny moje rozhodnutí hrozně overthinku. Jestli mám jít tamhle na pivo, nemám jít na pivo, jestli mám jít tamhle na tu akci, nemám jít na tu akci, jestli mám udělat tohle, nemám udělat tohle a prostě všechno overthinku a necítím se dobře, jo? Necítím se dobře vnitřně hlavně. Nevím reálně, jestli je z toho nějaká cesta ven, ale první jako důležitý je asi si to prostě uvědomit, že tohle člověk dělá. A nevím, prostě přeberte si to, jak chcete, každý má svoji hlavu, ale taková ta message prostě dnešní je, zkuste žít trochu, nebo žijte, moc o tom životě nepřemýšlejte a prostě žijte, užívejte si ho, ať nemáte potom výčitky.